Ahoj, já jsem Jarda Mewald a vítám vás u naší finální, poslední X-Zone Roadshow, tentokrát z Hradce Králové. Naše prodejna v Hradci je velká, je krásná, je plná her, sedí za pultem pan charismatický pan prodavač, ale určitě jste si všimli jednoho takového nedostatku. Chybí nám tady totiž stojan, na který bychom si mohli zahrát ať už FIFU, GTAčko, cokoliv. Není tady PS3, není tady Xbox, není tady zatím nic, ale přijde sem PS4. Ale my jsme to pro tuhle roadshow vyřešili. Jdeme na to! Zcela upřímně, když jsme do Hradce přijížděli, tak jsme si vůbec nebyli jisti, jestli se nám to celé povede, protože přece jen naše X-Zone prodejna je tam z brusu nová, ještě nemá takovou tradici, ale už pár minut před 11, když se začali srocovat první nedočkavci, jsme věděli, že tohle bude prostě úspěch. Jako vždycky jsme spravedlivě vybrali tři soutěžící a i když se na 3DS-ko a hru Mario Kart moc netvářili, nezbylo jim nic jiného, než se do toho vrhnout po hlavě. No a ostatní se zatím mohli kochat cenami, které jsme pro ně měli přichystané. Ještě nezbytné vysvětlení pravidel, to znamená 2-3 okruhové závody pro každého, zapisoval se vždycky jenom ten nejlepší čas, žádné používání slajdovacích bonusů a pustili jsme se do toho. Hned první soutěžící zajel velmi slušný čas, ale naše dvojka ho blesku rychle překonala a na chviličku se hřála na prvním místě naší soutěže. Tady rozhodovali vteřiny, jenže to by se nesměl v soutěži objevit tenhle ten klučina. Troška toho znervozňování, ale nepomohlo to. Takže mi neříkej, že jsi nikdy nehrál Mario Kart. Minuta 50. Cílová rovinka. 52, 53. Vítěz. Hradci mají vkus a jdou s dobou, protože si vybírali hry výhradně na PlayStation 4. Trocha těch nezbytných potřesení prackou a finální ceremoniál celého našeho roadshow seriálu byl za námi. Ale ještě jsme zdaleka nekončili. Tyhle ceny se totiž neodnesou domů sami, takže jsme všechny sezvali k našemu pultu, ať berou co hrdlo ráčí a ruce unesou a oni pochopitelně brali a brali a brali a tak to má být. Tak a to je konec, přátelé, kamarádi. Tohle je závěr naší finální roadshow, tentokrát z Hradce Králové, taková nášupová roadshow. Projeli jsme spoustu krásných měst, projeli jsme Brnem, Prahou, Ostravou, Plzní. Tohle je takový zakončení v Hradci a přijeli jsme na spoustu her. Bylo to s váma super a musíme říct, že jsme se hodně zamýšleli, jestli neuděláme ještě nějaký nášup, jo. Ale vyprávěli jsme ještě něco lepšího než roadshow, když roadshow je hodně těžký překonat. Ale každopádně tohle je naše takové rozloučení, mějte se krásně, děkujeme vám za přízeň a zase někdy. Ahoj.